Dnes jsem tady, abych mluvil o této knize. Tato kniha se jmenuje, je to naprosto normální, a je pro studenty ve věku 10 let a více. Tato kniha podrobně popisuje různé druhy sexuálních obrázků, obrázky starších lidí, jak jsou nazí, obrázky člověka, který je na vozíku s ukázaným penisem, všechny tyto sexuální pornografické obrázky jsou dostupné pro všechny děti. Nevím, jestli jste o tom doktore Kruzi věděl předtím, než jste se přihlásil, ale snad s tím můžete něco udělat. Protože tohle je nemorální a zvrácené. Umožnit dětem, aby tohle mohli vidět. Tato kniha dokonce ukazuje obrázky dvou žen, jak mají sex. Muže a ženu, jak má sex. A dva muže, jak mají sex. To není naprosto normální. Kdo rozhoduje, co je normální? Jste to vy? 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 Jste to vy? Nebo rodiče rozhodují, co by se mělo v tomto školském systému umístit na dosah ruky jejich dětem a aby se je to učilo? Něco z toho vám přečtu. Píše se zde, po chvíli začne být vagína osoby vlhká a kluská. A klitoris stvrdne. Pane, omlouvám se, pane. Po chvíli se penis člověka vzpřímí, stvrdne a zvětší. Pane, někdy trocha průzračné tekutiny, která může obsahovat sperma, vyjde ven ze špičky penisu a zvlhne ho. Pane, můžeme... Pane, omlouvám se. Řekl, řekl jsem snad něco? Řekl jsem snad něco? Pokud to nechcete slyšet na zasedání školské rady, proč by to mělo být dostupné pro děti? Víte, existují úchylové, kteří zneužívají naše děti. A vy si tu sedíte ve svých křeslech a oslavujete rozmanitost, rovnost a inkluzi, ale nechcete, abych vám to četl, abyste to slyšeli. Proč? Trápí vás to? Ano nebo ne? Na tu otázku nemůžete odpovědět. A víte proč? Protože politicky řečeno nemůžete říct, že je to špatně. Nejspíše jste křesťan, ale mnoho dnešních křesťanů jsou více demokrati než křesťané. Někteří republikáni jsou více republikáni než křesťané. Nesnažím se vyhrát volby. Svoje názory nemám ani z jedné politické strany. Svoje názory mám z Bible. A vy nechcete, abych vám četl tu špínu, protože to odhaluje pravdu. Jak se opovažujete mi říkat, abych to přestal číst? Pokud to nechcete slyšet vy, proč by to měli děti vidět? Pane, váš čas vypršel. Děkujeme. Takže jsme dva.